Takže čau lidi, vítám vás u nočního videa rychlýho teď večer. A bude to o tom, že vlastně bych vám chtěl říct, že asi rok zpátky, možná dva už to budou za chvilku, že si můžete pamatovat, že jsem streamoval sérii bez videa, kde se to střídal, že jsem to streamoval tu sérii ze hry z GTAčka. Jak můžete vidět ze singláče, a chtěl bych to udělat i tak, že to dohraju ještě jednou normálně na videích, kde to bude sestřelený z videa z písničku a tak dále. Takže zítra vyjde první díl a můžete se na co těšit. Těšit. Takže doufám, že si to užijete tu sérii a že zítra se vám budete těšit na první díl. Jinak budu rád, když dáte like i s nějakým tím komentářem a pokud a nějak odběr i se zvonečkem, a pokud to nemáte u mě, tak budu rychle rád, když to půjdete dolů a napravíte ho, kliknete si tam ten odběr i s tím zvonečkem, aby vám neušli nový informace ze seta GTA a tak dále, jo. Jinak co se týče toho Skyrimu, tak to budu taky natáčet, takže tak, ale že jsem se trošku tady obozdil, takže omlouvám se, takže to by bylo asi úplně všechno z tady toho informačního videa, zatím čus.